Děkuji moc. Hezké odpoledne. Je možné, že se budu překrývat s ostatními řečníky a řečnicemi, ale to vůbec nevadí, protože prostě ty problémy, které řešíme, jsou hodně komplexní. Já jsem Petr Dobrovský. Nevím, jestli nemám mít tenhle mikrofon. Jo, já asi v pohodě. Asi dobře. Jo, a jsem z platformy pro sociálně ekologickou transformaci ESET. My v platformě pro sociálně ekologickou transformaci se věnujeme široký škále téma. Snažíme se propojovat ekologický téma se sociálníma. A dneska vlastně budu mluvit o energetické chudobě a o takových sociálně ekologických lekcích z minulý zimy. Velmi. Hodně na úvod, tak proč je energetická chudoba a bydlení environmentální problém a environmentální téma? Mám tady jednoduchý graf z klimatu. Vidíte, že budovy se podílejí na emisích skleníkových plynů téměř 10% a necelých 10%, 8% je to prostě v případě tepláren, kde velká část tepla v teplárnách, kdy k tomu musíme pálit uhlí a další fosilní paliva, tak vlastně jakoby taky končí u nás jako u spotřebitelů, u lidí, kteří si prostě chtějí doma vytáhnout. Co je energetická chudoba? Vlastně jakoby energetická chudoba má mnoho podob. To už tady taky padlo, není to jenom tak, že by energetickou chudobou byly ohrožení jako lidi, kteří jsou na tom fakt špatně a jsou hodně vyloučení. Ostatně tady je taková definice, já vám tu prezentaci potom pošlu a jsou tam i odkazy na různé další studie a tak dále. Vlastně z dat z roku 2021 z jara, což znamená ještě před tou loňskou zimou, tak vyšlo, že energetickou chudobou jsou v České republice zasažen necelý milion lidí, což je téměř 10% všech obyvatel. Je to asi 10% dětí v České republice a je to asi 16% důchodců. Samozřejmě můžeme předpokládat, byť ty čísla nejsou úplně zpracované v tom rozsahu, v jakém byly zpracované loni na jaře, já mám nějaký, jakoby, já jsem teď po 8 měsících zpátky v Česku a mám takový haluzy s rokama. Ale očekáváme, že vlastně ten problém se během té minulé zimy prostě mnohem zvětšil. Viděli jsme, jak lidi stáli fronty před kancelářema energetických firem, kdy čekali na dodavatele posledního instance a tak dále. Platilo se mnohem víc. Do toho samozřejmě jakoby zasáhly i ty další faktory, jako je zdražování a tak dále. To číslo je ohromně alarmující a týká se to i lidí, jako jsem třeba já. Žiju v nájemním bytě tady v centru Brna, jsem student, nemám kdo ví, jak velký příjmy, žiju prostě ve starém nezrekonstruovaném baráku, mám problém vytápět, tak aby to bylo prostě jakoby, abych mohl být plná spokoje. Což samozřejmě jakoby neznám, tím nechci říct, že mají lidi jakoby právo vytápět na 26 stupňů Celsia, ale existuje prostě nějaká jako předelná jako teplota, při který se dá dobře se pohybovat v prostoru, nebo třeba v tom prostoru jakoby sedět, jo? Nejhorší jsou prostě ty momenty, kdy se člověk nehýbe a musí se učit na zkoušku a tak dále. Jak jsem říkal, tak těch příčin energetické chudoby je víc. V první řadě to je prostě dostupnost energií, a v druhé řadě to jsou bytové podmínky, to, v čem bydlíme. A třetí, samozřejmě faktor je to, jakým způsobem tu energii spotřebováváme. To je nějaký jakoby naše vlastní chování. Já jsem si zapomněl měřit čas, ale když mi to bylo. Super, děkuji. Tady vlastně vidíte čísla, já jsem vytáhnu nějaký nejzajímavější obrázky. Tady vlastně jakoby vidíte, do jaké míry energetická chudoba postihovala při sběru těch dat lidi v různém typu v různých režimech bydlení a zároveň lidi v různých obcích. Je z toho evidentní, že vlastně energetická chudoba se nejvíce týká a nejvíce jí prostě čelí lidi, kteří žijou ve velkých městech a kteří žijou v nájmech. Což neznamená, že my najdeme lidi v těch jakoby jiných skupinách,
ale prostě ve velkých městech, kde lidi nežijou ve vlastním, platí někomu za to, aby mohli bydlet, tak ten problém je diametrálně odlišnější. Taková další hodně palčivá věc během minulé zimy bylo, že prostě to zdražování se nedotklo všech. Že zatímco my jsme platili víc za nájem a víc za energie a víc za potraviny, tak někteří lidi si kupovali prostě zámky. Miliardář Štětínský, vlastník energetického průmyslového holdingu. Proč to tady mám je, že je na tom prostě vidět ta absurdita, kdy vlastně do toho článku tehdy, jako o tom, že si někdo kupuje zámek, tak je napsáno, mohlo by vás také zajímat dávky dotace, kalkulačky, energoporadna, potřebují peníze pro důchodce, záchrana biznesu, fotovoltaika, levný jídelníček. My jsme to mimo jiné, protože se samozřejmě mluví, jako ono se o té inflaci a o zdražování mluví, tak jako kdyby se dotkla všech, jako kdyby vlastně i ti jako miliardáři byli chudáci, protože najednou jako přece taky musí platit víc, ale jako není to pravda. Oni prostě na té energetické krizi vydělali zejména proto, jak je nastavený trh energetiky, kde ta cena se určuje tím posledním dodávaným palivem nebo zdrojem pro pokrytí poptávky, což znamená, že jí do velké míry jakoby určovala cena plynu, která kvůli válce na Ukrajině vyletěla vysoko, ale ty výrobní náklady prostě energie z uhlí to třeba nezměnilo. Zase jsou to data z mezi lety 20 a 21, my na těch datech z loňského roku v tuhle chvíli pracujeme, ale je z nich prostě evidentní, že ta křivka prostě byla, jako šla taky nahoru. E.ON, EPH, jsou to příklady, ale vidíme prostě jakoby ten nárůst zisku fosilních korporací, energetických korporací obecně, vidíme prostě jakoby napříč celým tím sektorem. Tím, že je to problém komplexní, tak tady mám takový složitý graf, který si asi nemám teď podle mě moc čas ho popisovat. Můžete si ho potom prohlédnout v té prezentaci nebo v jedné z těch publikací. Proto, aby se nám povedlo, jako myslím si, že to je zcela zásadní téma pro environmentální transformaci, ekologickou transformaci obecně. Protože musíme usilovat o to, aby za tu transformaci prostě nezaplatili lidi, kteří už v tuhle chvíli mají hluboko do kapsy a zaplatit jí nemůžou. Musíme usilovat o to, aby prostě jako za ní zaplatili v první řadě ti, kteří ji způsobili, což jsou právě třeba fosilní korporace. Je to prostě jako takový komplex, no to je to dnes každý, já to dávám nemáme to, občas říkám, že nám nestačil v resetu environmentální žel, tak jsme si k tomu ještě připravili ty sociální témata. Abychom mohli ještě smutnější protože to je komplexní problém a jako vznikla tady vlastně potřeba řešit ruku v ruce otázku spotřeby energií a ty otázky ekologické, protože mimo jiné obnovitelné zdroje, to určitě někdo přede mnou taky zmiňoval, tak jsou v tuhle chvíli levný. Stejně tak jako nejlevnější je prostě energie, která nevznikne, proto potřebujeme zvyšovat energetickou účinnost budov, zateplovat a tak dále. Tak jsme vlastně spolu s dalšíma organizacemi spustili kampaň Energie lidem. My jsme v rámci té kampaně se snažili vlastně cílit na oboje. Jednak mířit na to, aby stát a obecně další veřejné instituce se k tomu postavili čelem a pomohli lidem, aby ochránili ohrožené domácnosti, což mimo jiné znamená taky zajistit dostupné bydlení, protože ty problémy jsou propojené. O tom tady Honza to mluvil předtím, že prostě jako ve chvíli, kdy žijete v nájmu, tak ten majitel, ten landlord, tak vlastně není motivovaný k tomu jako cokoliv dělat, protože energie platíte vy jako nájemní. Zároveň prostě jakoby, já třeba se modlím vlastně za to, aby se náš dům nezačal rekonstruovat. Ne proto, že bych nechtěl méně utrácet za energie, ale hlavně proto, že vím, že ve chvíli, kdy se ten dům začne rekonstruovat, tak se možná do něj budu moct potom vrátit, ale ten nájem, který budu platit, bude prostě dvakrát větší. Zároveň je potřeba jakoby otevřít lidem cestu k tomu, aby vůbec mohli šetřit, mimo jiné skrze tady to, mimo jiné skrze to prostě, aby jakoby se lidi nemuseli bát šetřit, nemuseli bát do toho bytu investovat, což je další problém. Vy jako nájemník, tak jako nemáte taky motivaci moc třeba si něco jako zateplit ze svýho, protože
Česku máme ohromný problém s krátkodobýma smlouvama. Já nevím, jestli tam, kde bydlím, teď prostě budu bydlet za rok. A zároveň jakoby další věc je prostě rozvíjet obnovitelné zdroje a zpřístupnit je i lidem, kteří žijou ve velkých městech, lidem, kteří třeba žijou v centrech větších měst a tak dále. Což neznamená samozřejmě zapomenout jakoby na lidi, co žijou ve vlastním a mají tu možnost, kde si ale myslím, že se toho v tomto chvíli děje docela dost. Vedle toho jsme v rámci té kampaně ale cílili i na to, aby si lidi mohli pomoct a pomáhali si v tuhle chvíli a dělali to, co v rámci té situace mohou. A vlastně organizovali jsme minulou zimu a letošní zimu, kde budeme pokračovat workshopy a takové setkání, na kterých lidi učíme, jak si vlastně udělat fakt takové ty nejjednodušší kroky, který můžete udělat v domácnosti, jako je si prostě zateplit okna tím, že tam dáte lepší těsnění a tak dále. Okamžitě a zároveň ve větších městech zejména, tak jsme i nabízeli, že jim můžeme půjčit prostě ty nástroje, které na to jsou potřeba. K tomu jsme vydali mimo jiné manuál, na který taky tam najdete odkaz, jak se organizovat v době energetické krize. Tady to je moje kolegyně Veronika, která tady se mnou dneska měla být, ale bohužel je nemocná, ale mám vás hodně pozdravovat. A vlastně jakoby ale vedle toho, že jsme dělali takovýhle jakoby dílčí věci, tak jsme se snažili i zprostředkovat informace o tom, jak lidi můžou dostat podporu od státu, protože prostě jakoby, jako nárok na příspěvek na bydlení například má v České republice ohromné množství lidí. Ale skrze to, jak je to prostě jako složitý papírování, složitá administrativa, tak málo kdo se vlastně přesto jakoby dostane a odhodlá se k tomu. Já se teď vrátím na tom vlastně našem webu energie.cz, tak najdete jakoby různý jako praktický informace o tom, jak se pomáhat a jak se pomoct. Myslím si, že co může udělat každý z nás, je tyhle ty informace jakoby zprostředkovávat a vlastně prostě mít ve vědomí, že to je problém, který se dotýká prostě lidí kolem nás, že to třeba ani často nemusíme poznat, ale skrze nějaké naše vlastní jako uvědomění, které přirozeně jako environmentalisté a environmentalistky máme, tak vlastně ty naše zkušenosti ze šetření energie a zálepkování všeho možného, tak se vlastně teď jakoby hodí lidem i z jiných důvodů, než jsou ty důvody environmentální. Já vám moc děkuju za pozornost, bohužel budu muset rovnou běžet na vlak. Ale děkuji za pozvání, já jsem tady byl stále odpoledne a uvidíme se snad někdy brzo a příště hodně štěstí na vaši práci. Já jsem chtěla jedinému Petrovi dovolit, aby měl dotazy a nemusel je odpovídat písemně, takže on vám otáče. Dvě otázky zvládnu, si myslím. Máme dvě otázky. Chce se někdo něco zeptat na různýho Petra, kterému jede vlak? Tak radši nebudeme ho trápit a budeme mu přát šťastnou cestu a budeme se těšit, že se zase brzo na nějaké konferenci potkáme. Jo, já jsem moc omlouvám, musím být za 3 hodiny v Praze, ale zkusím zaslat i kontakt, abyste, když taky bude napsal, a kontakt na webu. Děkuji moc. My tě moc děkujeme.